Dámy pánové, vážení kamarádi a odběratelé Saska Esport, opět vás vítáme my, kluci z Rift tentokrát s bonusem, který se bude věnovat nejvýraznějším čempionům světového šampionátu, protože tam se ta meta nějak vyvíjela a přišlo nám zajímavé, že když máme tedy možnost dělat ty bonusy pro Saska Esport jako Esport kanál, takže se do toho Esportu třeba tentokrát ponoříme trošku i do hloubky do těch samotných čempionů League of Legends. Budeme moc rádi, když jinak budete, pokud vás tenhle bonus třeba zajímá sledovat, i náš kanál Riftcheck, kde je pro vás ve spolupráci se Saska Esport přinášíme podcasty, pak tam máme různé rozhovory, dokumenty, speciální videa a tak dále. Takže jestli vás zajímá Líko Esport, to bude to pravé místo pro vás. A teď začneme, protože tady jako můžeme jít podle winrateu a tak dále, ale co jsou pro vás i nejvýraznější čempioni i v rámci třeba ovlivní mety? A můžeme začít od Playnu, protože já třeba začnu. Za mě, na mě nejvíc zapůsobil Maokai, úplně od začátku, protože Maokai mm -hmm. je čempion, který tou metou hýbal Úplně nejvýraznější. pro mě. Jo, já souhlasím, mě právě potom překvapilo, kdy po play fázi začal trošku víc mizet a přibližovali se na ten vrch jiný jungler, že samozřejmě věci jako Graves, jako Viego, to jsou šampioni, kteří jsou hodně populární v Koreji a v Číně, takže z tohohle důvodu ano, jsme mohli očekávat ten shift, ale Malka je vždycky, když byl pěknutý, tak vypadal dobře za mě. Zároveň měl flex hodnotu, že ho hrál se na třech linkách, Phase, to se potom změnilo, hrál se víceméně výhradně jenom v jungli občas na topu, ale myslím si, že byl za mě hodně zajímavý a překvapil mě, protože jsem nečekal, že bude tak strong. Takový Atrox na druhou stranu byl taky určitě Meta Warping. hlavně z toho důvodu, že na něj nebylo úplně moc odpovědí. A když už, tak to bylo něco níž, jako například od T1 Jone, ale právě proto tenhle šampion i býval často v banu a hlavně jsme tohle šampiona očekávali. Mm -hmm. jo. A hlavně je, že jo, jestli třeba tývánu měli odpovídat na J troxe a to byl druhý nejlepší tým takhle statisticky z toho finále, tak snad týmy to prostě neuměli. A jak u Itroxe, tak i u Yumi, i když ta byla pěknutá jenom párkrát, u Yumi přišlo to uvědomění, že jo. tenhle pěk je prostě broken a nás měl to pouštět to tam přišlo hodně rychle, u toho i trochu to chvilku trvalo, ale oba peky došly prostě do bodu, že pokud jsi běžný smrtelník a nemáš připravenou nějakou šílenou strategii a tvoji hráči to prostě umí zahrát, tak tyhle dva šampiony prostě radši banuješ, protože když oni pak prošli, ta Jume měla chvilku, ona má vlastně doteď 100% procení rate z těch osmi her, kdy byla pekla a pak už nikdy víc, už se nám jim nevrátila do draftu, což byla samozřejmě trochu škoda, protože společně s Caitlyn to byly vlastně ti dva nejvíc banovaní šampioni, do toho ještě ta nightrox to byla prostě taková ta svatá trojice, která večer na Red side... Šla pryč z toho draftu, což nám trochu uh, se obíralo na těch uh, možnostech, ale zase na druhou stranu ty piky na těch ostatních rolích nebyly úplně tak jasně načetnutý, co, co je teda nejlepší. Takže když tato top trojka šla pryč, tak ta meta byla ve výsledku zajímavá. Mm -hmm, jo, tak obecně ta meta byla hodně členitá, že jo? to na tom bylo vlastně úplně nejvíc super. Teďka se podívat na nejvýraznější šampiony v že jo, protože v tak uh, za mě tam vyčnívá Jumi. <laughs> je to prostě zas tak. Osm piků, 100% win -Ritově a hlavně 68 banů. Ten champ měl 95% prezenci. 100% win rate za 8 her. Já myslím, že něco takového možná na vloce ještě nebylo. Abych musel zapátrat víc do historie a udělat si jako fakt zevrubnou analýzu. Ale podle mě nebudu blízko, když řeknu, že něco takového buď nebylo, nebo se stalo jako maximálně jednou v dějinách, protože to je fakt totální joke. Jo, to samozřejmě, já jsem zvědavý, jak se to bude teďka řešit do budoucna, protože prostě Jumi byla absolutně broken a pořád je hrozně silná a týmy na to přišli a nebyla na to úplně counterplay, takže tady se musí něco změnit. Klidně fundamentálně se v tom šapitovi něco musí změnit, protože to bylo úplně někde jinde. Mm -hmm. jo, a my jsme třeba ty očekávání pro Jumi určitý měli, ale že to bude až takhle moc, tak uh, s tím si myslím, že jsme jako úplně nepočítali, ona Yumi dostala nějaký změny vlastně před Wells jestli se nepletu, ale výsledku se z ní stal ten šampion, který ani není jako broken kvůli tomu, že by měl hodně healingu, ale teďka se to zase přeplo do té víc spoukující Jumy, aspoň některé ty hry, samozřejmě viděli jsme i tu klasickou s tím ale dostali jsme Jumy Sludens, která jenom prostě jázila kvečka, jenom poukuje, není na to žádná odpověď a souhlasím, že tohle je Další velký důvod, jako bych, jako Riot, neměli málo, že by se si fakt mělo něco dělat, protože Poslední rok je to můj permaban v solo a asi není divu proč, protože ten čem prostě dělá přesně takovéhle věci a už je univerzálně, když se teďka zase hráči Yasuo a Zeda a tak, můžou být spokojenější, protože všichni teďka jenom koukají na tu Yumi, jako čampa, který ona nic nesnáší, to je prostě ta, ten nový takový jako fackovací, fackovací kočka, no prostě. Fackovací kočka, ok, tak uh to fanoušci ve Zem United slyší velmi rádi. Jinak teď v rámci toho posunu ještě dopředu do dalších čempionů, který byly pěknutý, tak Jone, Kindred, Jace. Tak to jsou další čempioni, kteří nebyli piknutí jednou, a ani dvakrát, pak tam ještě Brom a mají 100%, takže jo, je jako výborná, že jo, příprava do Atroxe, je něco, co zamíchalo metou, takže z toho si můžete vzít uh, tuhle motivaci. Kindred, tak to je prostě piošik, ten vlastně hmm. prošel 100% je, tím šampionátem jsou Kindred, jo, 100% ještě k tomu a doplnil ten bím, což je absolutní nádhera. A Jace, tak uh, ten tam byl pěkný třikrát, takže tohle jsou ti speciální šampioni v rámci alespoň těch uh, piků a to, jak se tady do té mety projevili. Potom piky a počet těch jednotlivých piků, které se nám projevil a ti nejvýraznější čempioni. Protože tam to bylo na midu a tam to byl ten handshake Azir Sylese, který je za mě populární, ale sylas podle mě byl hrozně jako na inflaci z toho důvodu, že třeba se hrál ten Maokai, že jo, a tak dále, že to byla ta odpověď, nebo Renata, že to je ta odpověď do těch ultimátek. Jo, já si myslel, že takový Azir bude slabší, než reálně byl na těch Worlds a byl jsem s ním úplně nejvíc spokojený ze všech midlaterů. Přišel mě jako nejsilnější, protože nemělo slabou fázi, že jo, dělal hrozně moc věcí. Měl si docela různorodou itemizaci, ty si mohl hrát hodně brstu, mohl si hrát takového toho víc přežívajícího Azira, klidně, když chtěl engageovat ty fighty. Takže v tomhle duelu se mně líbilo hodně Azir. Mm -hmm. Hmm, jo, já taky za mě úplný souhlas, já jsem i právě v Crystal Ballu dával nejbanovanější šampiona Azera, tak nejbanovanější rozhodně nebyl, ale za mě tím nejsilnějším midlanerem. Uh, určitě i když ten k tomu, tomu úplně nenapovídá, samozřejmě s těmi winnery tam asi musí prostě dopatrně záleží, který týmy to hráli, že se to byl zrovna slabý celek uh, proti silnýmu, uh, nebo naopak, tak uh, taky Azer prostě defaultně, to je šampion, který ho můžeš jako plácnout do jakéhokoliv draftu, a ví, že to bude dobrý. Silas měl tu pozici dost podobnou, tam si myslím, že zase to pracuje právě s tím, jak jste zmiňovali ty ultimátky, že když jsou tam ty ultimátky k dispozici, tak ten Silas bude fajn a one byly skoro v každém draftu, takže ten Silas prostě fungoval a kolikrát jsme mohli výdat, že i trestat Silas během té lane face, což mohla být předtím třeba svého slaben, tak to se dařilo jenom pár hráčům, například třeba Zekovi proti Čovemu s tou Ahery, kde šel úplně naplno setup skrz ares skrz Korč, tak toto se můžeš vyhnat, ale většinou i když Silas předtím třeba nebýval blindpickem, tak na se klidně tím blindpickem stal, protože on tou linkou vždycky prošel, pak si na ty silné ultimátky a je to champ, který zase jak je loknutej, tak celkově mění to, jak oponent musí draftit, protože najednou už se musí dát pozor na ty ultimátky a jako to není nic snadného, jo. Mm -hmm. Jo, je to tak. A naposledy se ještě dostaneme na botlane a za mě na největší překvapení tohle světového šampionátu, třeba aspoň pro mě, a to je Lucian Nami. To je Nami, což je kombinace, která nám měla úplně zmizet, že jo? Riot Games pro udělali maximum v vozovkách toho, že prostě tam uh, udělali to zhoršení proku electro Q2, že to udělali těžší pro Nami ale Lucian vzal Frost Strike, na vzala Eiry a mně se to občas dálo lepší, protože to prostě lépe scalilo, protože ta linka pořád byla dobrá, protože na mě tak ta výrazně víc profituje z, té, z, toho building pathu, z té rune path, z té cesty modré, tedy z Eiry, než profitovala z té cesty Electrocute. A nakonec za mě to byla botlinka, na kterou si musela odpozorovat, která se panovala, prezence i Winrate Lušná, že jo, velmi slušnej, Oba čempioni byli, byli piknutí vždycky jenom spolu, nic jiného se tam nedělo. Bylo to 58% viny dohromady, což je za mě dost slušný, protože to hrávali ty špatný týmy. Jo, je to tak. A uh, so, ten strike určitě by měla být lepší runa na slušná. Uh, a pamatuju si, když jsem jednou hrál na mi, měl jsem autofilovací runy, dostal jsem Aery a vysmál se mi, že jo, smarty, že jsem úplně, <laughs> <laughs> úplně mimo, když jsem za to nemohl. Ale teď se to prostě hraje, teď volba není, takže já jsem byl jenom trošku napřed nad časem, ale ne, souhlasím, že to určitě byl návrat, kterým jsme neočekávali. hodně rychlej návrat, protože oni vlastně nikdy neodešli, ale mě hodně překvapil Varus, protože on se tak nějak v průběhu ukazoval decentně a potom ve finále nakonec vypadal jako úplně ta největší priorita. Hmm, jo, já bych takhle dokreslil celou tu metu, tak Trend, že jo, co se nám drželo, takže jsme prostě neměli ty tanky, engage supporty, že se to všechno motalo kolem těch enchantrů. Renata taky s postupem turnaje nabírá velkou prioritu a v tom finále jsme to mohli mm. fakt hodně vidět, stejně jako občas, že jo, nějaká ta soraka, samozřejmě tam je to byla často uh, nepiknutá, protože Lucian byl ten šampion, co byl zabanovaný i nějaká ta lulu jsem tam, takže opravdu ti tanking když supporti ti nebyli v metě, jsem zvědavý, jak o třeba i do té preseason, jak se na to zaměří, aby jsme to zase neměli moc přeenchantrováno na bot lane, když je to příjemná změna, ale zase asi pak by nás to mrzlo, kdyby to pak bylo na pořád a já se dám ještě takový malý last shadow a jak když jako staty neříkají všechno a je to je zložená analýza, tak Kalista, Renek to. Kalista kolem nějakých 30 her Renekton asi 45 her Kalista 39% winrate Renekton 31% Jak je to krásný Je to nádherný Ne tak tohle tohle aspoň jako procentuální okýnko na závěr Si myslím, že je úplně ideální <laughs> Přátelé, díky moc krát, že jste koukli na tenhle bonus Na YouTube kanálu Saska Sport. Budeme moc rádi, když zavítáte i k nám A uvidíme se zase za další týden Kdy pro vás bonus opět připravíme Mějte se krásně, co vám daří A budeme se těšit